My jsme samozřejmě přijeli po zápase v Plzni, který jsme prohráli 0-4, a se nám nepodařilo střelit gól, což nás trápí stále, a myslím si, že začátek jsme měli dobrý. Byly tam dvě dost vyložené šance, které my si úplně nikdy neuděláme, a dneska jsme je měli. A třetina z naší strany nebyla vůbec špatná, nicméně jsme měli 8 střel bez gólu a Vary nám z první střely gól dali, a tam si myslím, že samozřejmě ten zápas začal takhle odvíjet. A tak to pokračovalo. Druhá třetina z naší strany taky si myslím slušná, ale bohužel ty góly, když potom chybí, takže bylo jasný, že buď to bylo 2-3, anebo to bylo 1-4. My jsme v té druhé třetině se snažili ten gól dát, nedali jsme ho. A ta třetí třetina samozřejmě zbytečný vyloučení. Tam Vary odskočili na 4-1 přesilovce, a od té doby už si ten výsledek pohlídali. A my už jsme samozřejmě ztráceli takovou tu sílu a energii něco s tím úplně udělat nebo zdramatizovat. Tak my jsme dneska hlavně rádi za to, že se nám podařilo získat velmi důležitý a těžký 3 body. A pak jsem taky rád, že jsme dokázali zlepšit náš výkon víceméně ve všech atributech. V nasazení, v pohybu, v uhrávání soubojů, v produktivitě. Tohle z toho proti tomu minulému zápasu, který z naší strany byl velmi nepovedený, se výrazně zlepšil. Ale i tak Zlín jsem přijel a hrál 2/3 minimálně jako velmi, velmi dobrý hokej. Vytvářel si šance, nebejt Ládi Habala, který nás podržel, zejména v té první třetině, a nebejt tý naší lepší produktivity, tak ten zápas se odvíjel určitě jinak, a myslím si, že za ty 2/3 ten konečný výsledek neodpovídá, protože Zlín se tady dneska doopravdy rval velmi statečně a byl velmi těžkým soupeřem. Takže já jsem rád, že jsme to dokázali zvládnout, že jsme se dokázali dobře prosadit v ofenzivní části, a že jsme byli výrazně obětavější a kompaktnější v té defenzivě až na těch prvních 10-15 minut, kdy jsme tam samozřejmě ještě nějaký okýnka měli, ale jsem rád, že jsme ten zápas, který pro nás nebyl vůbec jednoduchý, dokázali zvládnout takhle.